Ahoj lidi, tam vás u dalšího videa o nožích. Já bych vám chtěl ukázat tady teďka můj nový nůž, ale já uvažuji, že ho vrátím, ale o tom později. Nový nůž je to vlastně od firmy Bestech a je to relativně novinka. Já jsem si říkal, že bych si udělal na Vánoce radost, koupil si nějaký nůž. Je to vlastně z té levnějšího konce spektra těch nožů Bestech. Je to vlastně taky taková budget značka, i když má i teda dražší modely. Já když jsem ho tam viděl na stránkách, tak se mi fakt jako zalíbil tím designem. Jo? Já úplně nejsem fanda sekáčku nebo prostě sekáčkovýho tvaru, ale tenhle ten fakt se mi jako hodně zalíbil. Jo? A i tím, že prostě byl vlastně nejlevnější nebo jako relativně levný, tak prostě jsem do něj šel. Byl jsem teda smířený i s tou jako větší hmotností, teďka asi řeknu ty parametry. Váha je 108, protože vlastně relativně krátký, to ostří je 7 cm, nebo 7,3 je ostří a celková délka je, to změřím, to už si nepamatuju, celková délka ostří je 8 a, teda čepel je 8,5. A celková délka nože je 19 cm. Takže je to asi řekněme taková střední velikost, ale 7,3 cm jako ty čepele není moc. Co je teda funkční, nebo co ještě jako by se mně na něm líbilo a věděl jsem, že bude fungovat, tak je ten tvar toho nože, celkový tvar, že vlastně tady jak je to zaoblení a jak se tady vlastně jako zvedá mírně, takový jesíčko, tak že tam bude dobře sedět ruka, jo, jestli tam dobře opře palec, to jako funguje. A pak co teda ještě funguje, tak přestože to bříško není zas tak jako zakřivený, nebo zas stolik, jak třeba bývá na jiných nožích, tak přece jenom jako trošku, nebo ta horní čtvrtina se dotýká při krájení jakoby na rovný podložce, takže jako ta čepel je funkční, přestože jako to ostří je relativně rovný a má ten flipper, jo. Tak já si řeknu, začnu těma pozitivama a pak přejdu k negativům, protože ty negativa docela teda bohužel ty pozitiva vyvažujou. Takže pozitiva, fakt příjemný chod, jo. Vyladěný detent, ani tuhej, ani moc měkkej. Prostě ta čepel fakt vyletí, skoro po každý, skoro se nedá jako ani failnout to otevření. Hodně hladce, dobře dostupný tady ta pružinka na to uvolnění ty čepele. To je super. Ta čepel je velká plocha, to se mi líbí, to je praktický. A je i docela tenká za ostřím, jo. Já jsem to měřil šuplerou. Tam to bylo žádná celá 3 mm, jo. To úplně neukážu změřit přesně. Což je docela dobrý. Pak teda ta síla té čepele je, myslím, necelých 3,5 mm. Když jsem zkoušel třeba srovnat to ostří s jinýma nožema, tak kuchyňský nože to mají třeba kolem žádná celá 15 mm. Pak nějaký CVV, tak to mají žádná celá 23. A nějaký třeba pevnější, outdoorovější nože, zavírací nože mají třeba žádná celá 4 a víc. Jo? Takže tohle to si myslím, že fakt za tím ostřím je to tenký, takže řezat bude určitě dobře. Jo? Prostě ten výbrus je fakt dobrý, funkční, líbí se mi a i ta špička, jo, přestože to je sekáček, tak, nebo tvar takového sekáčku, tak ta špička je funkční, je ostrá a má i docela ostrý úhel, jo, takže prostě funkční. Je tady finger choil, asi přejdu k tomu, jak se drží, když se vlastně chytne tady takhle v tom místě, v tom choilu, tak se drží fakt dobře a když se chytne tím způsobem, tak se taky drží dobře. No, to jsou pozitiva, jo. To, že se tady drží dobře, tak je tak jako třeba 80%
komfortu. No a teďka negativa. Když mi vlastně přišel, zasnul do ruky, tak jsem prostě cítil úplně jako takový nekomfort, jo. Docela velký. Protože ten nůž na dost místech, v tom zavřeném stavu, tak má takový, no asi nejlíp to označuje jako hotspoty. Prostě fakt místa, které tlačí, píchají do ruky. Nejhorší je asi tenhle ten zobáček toho sekáčku. No jasný, on, když ta čepel má takovýhle tvar, tak prostě ta čepel někde bude jako vystupovat, jo. A ten profil není zas tak jako široký. V kapse by to nevadilo, ale ty hrany, přestože jsou sražený, tak nedostatečně, jo. On je tady i jako náznak, protože tady ta hrana, tady ten vlastně ten ta hrana, která vede k té špičce, tak není úplně ostrá, ale je jako sražená minimálně a až vlastně tady třeba půl centimetru k tomu vrcholu, tak je sražená, ale hodně titěrně, jo. A pak samotný ten vrcholek je, no nechci říct ostrý, jo, jako já jsem se o to neříznu, neříznete se o to, ale je prostě nepříjemně pichlavý. Tak, to by se ale dalo obrousit, jo, prostě trošičku zbrousit. Co vadí flipper, no, on je zvláštně takhle jakoby posazený vůči tomu konci té rukojeti, ale funguje možná kvůli větší páce, nevím, aby ten nůž fakt vyletěl. Ale není nějak ostrý. Jo, ale prostě hold, jako ty flipry, tak to asi vždycky vystupují nějakým způsobem. No ale pak mě ten nůž tlačí do ruky i jako tady, jo, de facto na všech takových jako těch vrcholech. Oni ty hrany jsou sražený, všude jakoby je sražená hrana anebo roh, ale nejsou zaoblený. A pak ještě teda poslední věc. Ten klip, špička toho klipu, je taky taková jako nepříjemně, no neúplně ostrá, ale zase pichlavá, jo? Když bych zkusil vzít do ruky prostě nějaký jiný, nevím, CVV klip dost podobný, možná tím, jak je takový širší, tak to vůbec nevadí. Jo? Ty klipy samozřejmě cítit jsou vždycky, ale prostě jako není tak pichlavý jako tady. On teda není ani nějak extra zvednutý, jo? On prostě ten tvar u toho CVV je lepší, ale to jsem vždycky úplně nechtěl řešit. Tak to jsou místa, kde mi teda vlastně vadí nebo tlačí do ruky v tom zavřeném stavu. Jo? Ale já si myslím, že to je důležitý, prostě je důležitý, aby ten už byl jakoby pohodlný i v tom zavřeném stavu, když ho prostě člověk má v kapse, nevím, se toho držet, prostě v úzovkách mazlíte se s ním, tak jako by měl být příjemný. No bohužel jako z tohoto ten dojem není. A ani se to teda časem nezlepšuje. Se to samozřejmě nezlepší, ale myslím, jako, že si na ně člověk nezvykne. No, v tom otevřeném stavu, jak už jsem říkal, takhle je to pohodlný. I když i tak vlastně cítím tady tu hranu, jo, která je sražená, ale není zaoblená. A to je jako hlavní problém, to je hlavní prostě problém tohoto nože. Ten konečný, no, ten konečný finish, vlastně ten prostě ta finální úprava toho nože. No, nemyslím si, že je odfláknutá, asi ne, nebo myslím, že ten nůž je odfláknutý, ale to zaoblení, ta práce navíc k zvýšení toho komfortu tam chybí. A myslím si, že by to ani nemuselo být na úkor jako designu. Jo. A ta mikarta se dá obrousit, takže já, kdybych si ten už nechával, tak bych si ho prostě obrousil. Jo. Zaoblil bych si ty hrany. Někde to samozřejmě nejde, kde by ta mikarta už byla hodně slabá, což je teda bohužel v tomhletom místě. Tady taky bych se o to pokusil, ale jako tam bych prostě ten materiál tolik neubral. Ale třeba tady na tom hřbetu by to šlo v pohodě zahladit, tady, pak asi i tady. No, jinak vlastně ten nůž, když se drží takhle, tak, říkám po třetí, ale prostě drží se dobře. Takhle se drží taky dobře, ten fingerchall je tak asi akorát, no, že ta ostří, to ostří. Vlastně, že jako nemám problém, že bych se nějak dotýkal ostří. Jo, větší prst asi by problém měl, ale tak.
No, pak ale nějaký to držení pak už je jako horší, kdybych ho držel takhle, tak víc cítím ty hrany. No. Chtěl jsem ukázat třeba jinou mikartu. Tak třeba tady. Tady je taky mikarta. Jo, to je nějaká Čína, to není jako od nás. No, ale je vidět, že ta mikarta je tady pěkně jako zaoblená, jo. A on vlastně i ten finální opracování je vidět prostě, že i to vybroušení, ta práce vysoustružený, že jako to není úplně polotovar nebo jednoduchá mikarta nebo nedodělaný nůž, jo. Tohle je fakt prostě dodělaný nůž, ale ten byl skoro za poloviční cenu, jo, z toho AliExpressu. A to se teda postupně dostávám k tomu, proč jako opravdu uvažuji o tom vrácení toho nože. Ne teda, že by bylo špatné, jo, ale protože vlastně buď můžu mít ten novej, jo, ten design je jako super, jo, ten prostě takovýhle nemám. Ale ta váha je těch 108 a tady je váha 111, no dobře, o nějaký 2-3 gramy těžší. Ale potom já tady mám třeba čepel takovouhle a tady mám čepel takovouhle, jo. Takže buď prostě mám takovýhle nůž, řekněme podobná hmotnost, anebo takovýhle. Jo, tady řekněme, musel bych si ho jako dodělat a tady už ho mám hotovej. Jo, není to úplně srovnání jedna ku jedný, neříkám prostě kupte si tenhle ten místo tohohle, to je samozřejmě nesmysl, jo. Ale bych našel i prostě další příklady. Že prostě za ty peníze, které teda ale jako nejsou špatný, ale bych prostě chtěl víc, jo. A to, že vlastně obětuju to, že ten nůž si nějakým způsobem budu muset dodělat, abych teda byl s ním jako v pohodě, abych ho jako, aby byl prostě příjemný na držení, to znamená minimálně tady tu špičku ubrousit, a pak ubrousit tu mikartu, nějakým způsobem, že hrozí to, že se mi to nepovede, tak vlastně obětuju prostě tohle, budu tomu muset věnovat práci a de facto budu mít relativně těžký nůž, ale potom ta alternativa je prostě mít nějaký jako jiný, že jo, který prostě je třeba stejně těžký nebo není ani tak těžký. Například CVV, taky sekáček. Jo, ten není zdaleka tak sexy jako prostě tenhle ten, jo. Prostě jako neříkám, že jsou to stejné nože, jo, ale tenhle ten má teda 100 gramů, takže je lehčí. Velikost čepele, nebo ostří teda, jako pro mě je směrodatný to ostří, protože tady ta prohlubeň, jo, ten to vybrání prostě tady neřeže, jo, to prostě, když si chcete ukrojit chleba, tak potřebujete jako dírku ostří, ne délku čepel, protože ten chleba si vám tady za tohle to bude zachytávat, jo. Neříkám, že prostě s ním chleba neukrojíte, ale prostě je jasný, mnohem líp bude ukrojit chleba s tímhletím, pak s tímhle a pak s tímhle. Jo, ale je to taková alternativa. Takže zdaleka ne tak hezký. Samozřejmě ta akce tady je super, prostě to ložisko, ten zámek, je to vychytaný. To je to beztech, jo, tady je to beztech. Ale prostě ten finish, celkový finish toho nože, jako by ten povrch toho, to příjemný, tak to beztech není. To je fakt jako, to je, no nechci použít žádný jako nějaký ošklivější slovo, ale prostě v tomhletom firma, která si říká beztech, teďka teda myslím tohle, tak nemůže mít takovýhle nůž, jo. Tak jo, asi závěr. Co jsem vlastně chtěl říct, jo, jaký je poselství. No prostě, nůž je fakt pěkný, funkční, po technologické stránce dobrý, co mi na něm ale vadí, tak je ten finish. No, takže zvažte, jestli prostě vám stojí za to mít prostě fakt pěkně vypadající muž, anebo jestli chcete něco třeba praktičtějšího. Tak jo, díky za slídnutí a těším se u dalšího videa. Mějte se, ahoj.